Zdravím a vítám vás u dalšího videa ze hry PCM 19. No a dneska, přesně tam, kde jsem minule skončil, budeme pokračovat v naší kariéře za tým Jumbo Visma. Jediný, co jsem teda za kamerou udělal, jak jsem říkal, je, že jsem si tady upravil trošku ten kalendář těch závodů, který pojedem. Myslím si, že možná jsem i, že jich teď pojedeme méně, než jsme jich měli předtím, ale víceméně jsem přidal pro mě, myslím si ale, že i pro vás, takový ty známější závody, jako jsme třeba nejeli tady někde na začátku sezóny, to je že jsme nejeli tady Algarve, tak jsem tam dal Algarve. Mallorca si myslím, že je pro nás docela známá, nebo aspoň, jak říkám, většina těch závodů, co jsem já přidal, tak tady teď vpravo je můžete vidět s tím otazníčkem. Myslím si, že okolo Sicílie je poměrně zajímavý závod, který jsem letos i viděl. Okolo Alp jsme nejeli, což je úplně luxusní závod. Tady okolo Norska, nějak jsem to tam přidal, takže tady si to můžete ještě kouknout. Přijal jsem tam okolo Slovinska, kde je nějaká ta horská etapa, protože popravdě jsme tam měli samý takový ty rovinný etapy, nebo ty jednorázovky, které já moc rád nemám. Přijal jsem tam okolo Česka závod a tady nějaký dvě klasiky a teď tak nějak doufám, že to všechno hezky vyjde. Tak, teď jsme dostali další dva achievementy, což je super. To jako ne, že ne. Achievementy vždycky rád. Tak, kalendář můžeme teda odsouhlasit, ten jsme teda udělali. To je v pohodě. No a jdeme dál. Teď nás teda bude čekat první závod vlastně pro tu naši kategorii, pro tu World Tour, což je okolo teda Down Under, což je teda závod, který se jede v Austrálii, ale tak to většina z vás ví. No a jdem si vybrat sestavu, takže kouknem se nejdřív, jak ten závod vypadá, jaké tam máme etapy. Tak tady musím říct, že fakt pěkný, že vidíte i ty drezy jednotlivý. Takže si myslím, že to je docela i fajn, jak to teď poupravili. Tak no, tady máme teda rovinku, tohle víceméně taky rovinka. Tohle dá se říct, že také. Tohle víceméně taky a jedna klasika, OK. Takže máme v týmu nějakého sprintera, který umí přejíždět kopce. Takže Grenevegera tam dále nebudem. Ale Teunissen, no. Že jsme to jeli na fanarta. A nebo tam dá ty chudu Nevegena, když se poštěstí. A tak asi proč ne, tak to tak zkusíme. Je to první závod, tady se přece jenom on nic moc nejde, dáme tam Lorenza D pluse, tam nad Beneta, když tam bude trošku zbytečně, když no, to si myslím, že úplně nevadí. No a pak tam dáme teda, kolik nám zbývají, tři, jestli to můžeme dát, tak tam dáme nějaký tady tři ze spoda, ať se podáme tam. Třeba plácnu tyhle tři, ale dokonce Paul Martens tady ještě jezdí. Tak to už je 35 let, fíja. Toho pamatuju ještě, čemu bylo tak okolo 22. Možná byl starší, no, že mu bylo třeba už 25. To byly asi ty jeho nejlepší léta, si myslím. Tak počkáme se nám
Až se nám tady načte zase závod a koukám, že konkurence, co se týče sprinterů, je tady docela veliká. Ale my si věříme. Grenewegen je, koukám, ve formě, takže to je fajn. Tak po menším střihu se vám hlásím zpátky. No a musím říct, že se mi stala trošičku nepříjemná věc. A to, že vlastně ten konec etapy jsem si zapomněl zpátky zapnout nahrávání, že tady vidíte pouze výsledky. Grenewegen skončil teda druhý. A to je, dá se říct, tak nějak všechno tady jako celkově. Jakož je to první etapa, tak tady není nic, co bychom z toho vykoukali. Každopádně já jsem aspoň zjistil, že to vrtání by nemělo být úplně slyšet v tom videu, což je samozřejmě fajn. No a já vám to teď teda znovu střihnu a uvidíme se v etapě číslo 2. Tak druhá etapa je v samém závěru. No a my se pojďme podívat, jak to tady vlastně vymyslíme v této etapě. Tak, teď už mi to naštěstí nahrává v pořádku. Jinak, kdybyste se ptali, proč vlastně to nenahrávám všechno najednou, tak to dělám z důvodu úspory místa na disku, protože přece jenom, jak se to nahrává v té vysoké kvalitě, tak představit, že bych tady natočil plácnu 3 hodiny video, tak nevím, jestli by můj disk byl rád, ale každopádně teď je to pojď. Takže 20 km do konce, pojďme teda ještě tady využít MDMA, který nás vytáhne kupředu. Teď jsme teda hodně zapadlí vzadu, ale naštěstí do cíle ještě je to daleko. Takže v pohodě. No, unik není, teď koukám, že tady někdo dokonce ztratil, ale těžko říct, kdo je tady tím jezdcem, který by nás měl zajímat. To Jakub Marečko je tady vybraný, ne, tak to byl Pedersen, tady je braný jako jeden z favoritů, co je docela zajímavý, nevím, co se to teda jako favorit. Ok, já neme tu bysek už, prosím tě, měl jakože jet dopředu, tady už jako makej. Teď jsme si to trošičku nechali odjet, vůbec dobrá situace pro nás. Takže skoro hodně špatná. Tak teď tady Bennett trošku sprintuje, tož ne úplně jsem chtěl, ale tak tohle skutečně začíná být trošičku kritický moment pro nás. Tohle jsem docela hodně podcenil. No, to teda vepředu se začalo teda opravdu hodně rychle jet. Je tady někdo se mnou, kdo to pocitnil taky? To si těžko, co? Jediný já jsem byl takový debil. Doslova bych si je nechal odjet. Když pravda, že to rozpůlili na půlku ten peleton. Snaha tu je, že prostě jsou nějaký až moc rychlí. No nic, další jezdec, který do toho jde položit veškerou svoji energii. Tak ještě Jansen se tam snaží dospurtovat, Benete, ty teda se tady zařač, protože tebe budu ještě potřebovat, ale potřeba, abys tady ztratil síly, i když pravda, že ten čas tady ztratíme, tak asi jako tak. No, teď jsme to dolepili, ale je poměrně pozdě.
Zapomněl jsem dát energy gun, tak teď už ho dávat nemusím. A navíc se nám to tu ještě rozdělilo. Tohle je hodně těžká situace pro nás, ale znovu vyhrává Elia Viviani, takže jeho druhý vítězství v tomhle závodě ze dvou, což je úspěch, samozřejmě pro něj, ale jsme to teda nezvládli, tuhle etapu. Se pojďme podívat, kolik jsme ztratili. Ale já vím, Jan to udělal výborně. No a my se pojďme podívat teda, kolik jsme ztratili, ale snad by to nemuselo být tolik, přece jenom jsme to nějak tak dotáhli v úvozovkách, no. Se pojďme podívat, jestli se nám to teda nějak načte, nebo teď se to možná kouslo, ne, dobrý. Tak celkově, no podívám se jako do etapy, 44 vteřin, no tak to je zásah. Koukám, Landa tam zůstal s Molemou Latourem. No, tak tohle se nám skutečně nevyvedlo. A tady to vidím trošku špatně, tenhle závod, protože 40 vteřin, není to zrovna jako moc. Co se týče jako ve hře, v reálu by to bylo horší, ale není to lehká situace. Každopádně se uvidíme v etapě číslo 3. Tak, máme tady etapu číslo 3. No a každopádně pokusíme se nastoupit třeba s Georgem Bennettem, že bychom ho mohli teď přesunout dopředu. Fanár tam je, který možná, nebo co možná, tak určitě, ach bože ne. Chtěl jsem říct, že bude favorit, náš favorit na tuhle etapu, ale zrovna, když jsem to chtěl říct, tak Fanár padá na zem. Tohle není dobrá zpráva. No nic, tak spolíháme na George Beneta, který se teda nám tady zasekl. Někde uprostřed peletonu. A já bych teď jako rád někoho poslal k Fanartovi, ale on to za A nemá tak daleko a za B nemám koho momentálně. A teď se nám to teda hodně rozdrobilo, což přímě moc jako nechávu, co se to přesně teď děje, ale OK. Tak pojď za ní, jo, prosím tě. Držte se vepředu. Jako vy dva už jste naše poslední možnost momentálně. Tenhle etapák se nám tady musím říct moc nejde. Ale co se dá dělat? Tak, Lorenz de Plus, teď teda vepředu. Už je za ním ten Bennett? Není, protože Bennett zase někde zaostal vzadu. Už bys kámo za ním mohl jít, prosím tě. Ale vypadá to, že prostě ne. No nic. Takže i Bennett nám teď skončil, to začíná být opravdu úplně úžasný. No a Lorenz de Plus teda je naše poslední možnost, protože tady nastupuje Dan Martin. To jsem teda upřímně v této etapě nečekal, Viviani se tady statečně drží, to opravdu chválím. Tak 9 kilometrů, De Plus už ale nevypadá vůbec dobře a že by se nám tam vrátil Bennett, už se skutečně nedá. Tak tady je Rochas. Za ním je Daryl Impey, ten má šanci taky na vítězství, co se týče této etapy. No teď by to chtělo trošičku klid, hoši. Vypadá to, že by se nám Bennett mohl vrátit, to je dobrá zpráva. Ale možná také ne, že jsem to taky zakřik.
Tam znovu minuta. On už to vypadalo, že se k sobě přilepí ty dvě skupiny. Ale nakonec nějak se to nepovedlo. Pojďme teda dopředu, dáme Energy Gel. Beneta necháme být Benetem. The riders are going through a very tough portion with percentages above 10%. Když my už tady v této etapě znovu neuděláme vůbec nic, protože Deplus nemá síly na to, aby tady něco ještě předvedl, zvlášť když ten, ještě tady ten kopeček malej. Když možná se pokusí ještě o to zespurtovat. Je to z kopce, nastupuje Daryl Lempy. To tak vypadá. Tak, z kopce, poslední kilometr. Deplus se pokusil, ale bude to... Chtěl jsem říct, že bychom se mohli vejít do pětky, ale jezdci za náma začali spurtovat a bude to 8. místo. Tady je Pascal Ackermann dokonce. Ještě 16. děra dojíždí Bennett. No a bohužel teda Fanart teda dostává 6 minut. Tak to je darda. Tady dokonce nám ještě spadl Lars Back. Není nám přáno, co se týče tohle etapáku. Ale nic moc s ním už nezaděláme. No. Takže uvidíme, co se podaří vymyslet, nebo spíš zase podělat v etapě číslo 4. Finišuje nám etapa číslo 4. No a máme dokonce možná konečně i trošku šanci pomýšlet na ten stupněk vítězů. Snad i ten nejvyšší, protože Mertens je v úniku. Ten únik ještě má stále 2,5 minuty, což je fajn. Případně samozřejmě v tom kopci nástup buď Beneta nebo Van Aerta by taky nemusel být něco jako špatný nápad, si myslím. Ale spíš toho Van Aerta přece větší, má za A větší ztrátu, za B víc energie, takže ideál. No a představa, že by jsme to mohli zkusit vymyslet tak, že by nastoupil hned. Když teď se vepředu začíná jít zase věci. Celně, co říct, 19. zatím docela i překvapila, protože tohle se v 17. nestávalo, že by se ten peleton byl takhle výbušný rázově. Což osobně mně se upřímně líbí, takže zatím jsem s novým ročníkem docela i spokojený na to, že vlastně tady mám možná odehranou první hodinku, možná už dvě, tak zatím jsem spokojený, co se týče tohle ročníku. Když samozřejmě dáme pryč v potaz to, že ty loadingy jsou stále hrozný, ale tak na to už musíme všichni hold zvyknout. Tak nastupuje nám Adam Hansen společně s Roachem. Doufejme, že Martens to zachytí. No to, co se týče peletonu, tak jdeme dopředu s Van Aertem. Uvidíme, jak to tady zvládne. No ale nás samozřejmě zajímá ten únik, protože Martens je to ještě ten únik tam je. Už je sice jenom minutu a půl. Ale vypadá to špatně, protože Nico Roach vypadá to, že jsem přijel v také dobré formě. Tak teď by bylo opravdu fajn s tím, kdyby R2 odjel, ale bohužel se nám tady utrhla trojice Valverde, Impy, Valgren. A my tady s tím asi nemůžeme nic moc dělat, i když teď Fanner dojel Valverdeho, Fanner nastupuje, za ním je ale Dan Martin, kterýho se Fanner asi držet nebude moc, i když
Teď tam dojel ještě Impy a Valverde. No, co se týče vepředu, tak tady nám... No ještě, to nesmíme úplně zahodit. Teď těžko říct, co sledovat dřív. Tady se pověsíme asi za Impyho. Ale vepředu... Watch out, a team leader is falling behind. Tak tu trojici nejspíš ještě stihnem dojet. Ale... no tohle bude hodně hodně těžký. No, takže tady už je jasný, že vyhrá někdo z toho úniku. Tady ještě máme Dana Martena, který ujel. Tak každopádně. Martens, co nám předvede? Paul Martens! Dokonce možná dokáže vyhrát tu etapu, nebo ne? Je to Adam Hansen. Připil jsem znovu druhý místo, ale tak to už není úplně tak hrozná zpráva. Bylo to teda o kousíček. Fanér se ještě tady snaží dostat do té top 10, ale končí 11. George Bennett, úplně koukám. Ten kopec nezvládl. No a druhý místo je fajn. Ale přece jenom my chceme sbírat vítězství, ale buďme rádi i za to druhé místo, přece tady v tomhle etapáku se nám fakt nedaří. Co se týče nějakého celkového umístění, tak to už si myslím, že už máme stranou, protože tady to rozhodně nevyjde. No a rád bych se podíval, jak to vypadá celkově, když tady to z těch etap. Normálně se to teda vnitřá tím, že to fakt tady dělám na tom počítači víc věcí najednou, že mi to přijde takový trošku víc zdlouhavější ty loadingy, je to možný, než by to byla samotná ta hra, ale koukám, že D plus minuta ztráta jako celkově. Jako to je dost, to už jako nemůžeme pomýšlet, ale jako čistě teoreticky kdybychom se dostali do té desítky, což si myslím, že možná, kdyby Viviany mi nemusel teoreticky přejet tu poslední etapu, to se mi možná Impy, tak bychom teoreticky mohli být i v desítce, což by asi bylo fajn. No nic, jdeme se podívat na předposlední etapu a tam by konečně jsme mohli získat vítězství, když tentokrát ten vlak rozjedem dobře, tak si myslím, že Grenewegen si může spravit chuť. Předposlední etapa, už se nám blíží do cíle, no a vidím to poměrně dobře, když to už jsem říkal několikrát, pak se z toho bohužel nic nestalo, každopádně dáme to tentokrát malinko jinak, a to, že využijeme částečně vlak Elia Vivianiho, který samozřejmě je favorit na tuhle etapu, stejně jako Grenewegen. Tak akorát ten únik, ten sice byl sympatický, ale přece jenom s částečně i naší zásluhou jsme ho dokázali dojet. The pace is really hot, so for the moment we shouldn't see too many attacks. No. Už to nebude trvat dlouho, aby jsme ty jezdce dojeli. Každopádně Grenewegen je na tom dobře, takže tohohle se nemusíme bát. Viviany je na tom nejspíš také dobře. A co se týče zbytku našeho vláčku, tak si myslím, že to není zase nic moc hroznýho.
Tak, no a teď přichází právě ta chvilka, kdy my tady se přeprem a pojedem za Vivianyho, který k sobě má už jenom Morkova, možná to tak vypadá. Že i Viviany by na tom byl takhle špatně. Jestli se tomu tak dá říct. My přece máme ještě Jansena, vzadu je Martens, kdybych mohl pomalu dopředu. Ale už to nebudem nějak komplikovat, i když možná to bude potřeba, takže já ho tam asi radši povolám. Jistota je jistota. Protože, aby nám ten únik nakonec ještě nepláchnul, což by nebylo vůbec pěkný. The finish line is getting close. The riders just passed the 10 kilometers road sign. Tak. Za Martense, tak. Si to přece jenom vezmem na sebe. Tak je tam, kde nevím, je tam. Takže to nakonec vezmem nejspíš na sebe, co tak vypadá. Využijem Martense. A tady ještě Langevelty King se tady všichni snaží dostat k tomu úniku. Tady teda musím říct, že musí jet opravdu naplno, protože jinak si to nedokážu snad ani vysvětlit, jak se můžou držet ještě takhle dlouho. Ale ty vteřinky tam teď se nějak způsobem zasekly. Už je to teda jenom zase 25, no to vždycky na chvilku klesne, pak se to vrátí zpátky 5 km do konce. Tohle je neuvěřitelný tady ten únik, ale pravda, že jakmile se začne spurtovat, tak to bude pro všechny v tom úniku špatný, i když koukám, že teď už je možná dolepíme. Tak je tady Jansen, který se tam snaží dostat, už jsme teda ten únik dojeli úspěšně. Teď už jenom zaspurtovat. Jansen to rozjíždí, za náma se dokonce přilepil Modolo s Vivianem. Tak teď už Fanert. No a Energy Gel nám koukám začal fungovat akorát včas na to, aby jsme vypustili Dylana Groenewegena o to, aby se utkal o vítězství v téhle etapě, ale Viviany možná bude rychlejší a bude nakonec rychlejší. No tak máme z toho třetí, druhý místo. Už třikrát jsme byli sice nástupní vítězů, ale po třetí jsme druhý. Dokonce Van Aert tam dojel těsně na pátém místě, mohl být čtvrtý. To taky není vůbec nic špatného. No a tady Martens, který se podílel na tom dojetí toho úniku. I s Jansenem. A i Endem, který otáhl spoustu kilometrů na čele peletonu. Ještě v době, kdy jsem neměl zaplou kameru. Tak. Každopádně přesuneme se do etapy číslo 9. No, teda pardon, chtěl jsem říct 6, což je teda i závěrečná etapa, kde už se stejně z naší strany nejspíš nic nestane. Tak poslední etapu máme před sebou, no a zkusíme tady udělat jednu takovou malou věc, a to, že zkusíme s Georgem Bennettem nastoupit. On má 4 minuty ztrátu. Já teda nepředstavuju, že by ujel o 4 minuty, ale že by to teoreticky mohl zkusit, ale měl jsem to trošičku znovu řešit dřív. A hlavně, jak vidíte, jak znovu Langeveld, že ten peloton skutečně jakoby živější než býval. Ty jezdci, prostě, když vidí, že mají nějakou šanci, nebo dá se říct, jakoby šanci trošku se pokusit o třeba únik, tak že se o to pokusí, což si myslím, že je naprosto úžasný. A že to chování těch jezdců už začíná být o něco málo lepší. Neříkám, že to je furt dokonalý, ale myslím, že to je daleko lepší, než to bývalo těch předchozích ročnících. Tak Bennett se nakonec odlepil od peletonu, ale musíme dojet tu skupinu před náma. Dobrá zpráva je, že za náma se nejede, že za
Benetton se nejede, abych to řekl přesněji. No a my bychom tady ještě mu nastavili, kde je, tady. Tak, že v tom nikdo může, ať jede bez našeho příčinění. Takže otázka, jestli to byl dobrý tah v tenhle moment, nebo ne. Nebo jestli jsme měli počkat na ten finální kopec, ale na druhou stranu my nemáme prostě co ztratit, no. Když to řeknu takhle blbě, prostě ať se tady stane cokoliv, tak nám to nijak se neublíží. No a tohle asi nemá cenu. Takže počkáme. Teď si George Bennett trošku vyplejtoval síly, ale nemá to cenu, ten lounik by nevyšel. Snad ještě stačí zregenerovat síly. A... The riders are entering the last 10 kilometers of the stage. A pojedeme na Lorenza De Pluse, jestli by to zkusil dotáhnout do té top desítky. Třeba jo, uvidíme, jak na tom bude. Tak, blížíme se k tomu kopci. A možná on ten únik tam stále je. To tady musím říct, že jako šlápli do pedálu. Tak je tady Stannard. Ale no, i když možná mají šanci dokonce to dojet až do cíle, což jsem jako úplně nečekal. Ale tu jistou šanci tady mají. Uvidíme, jak to zvládne Lorenz De Plus. Teď nám tady zleva nastupuje Dan Martin. Ještě si počkáme, 2,5 km. Jsem myslel, že by De Plus nezvládl. Unik je lapen, teda musím říct. Tak, De Plus. Ještě chvilku. No a pojď na to. Teď už je to na tobě, teď už prostě nějakým způsobem to dotáhne do cíle. Neříkám, že to je úplně nejlepší řešení, jak jsme to mohli vyřešit v tenhle moment, ale přece De Plus není vrchař. A my vlastně jediné, co v tuhle chvíli potřebujeme, aby se dostal do top 10 na čas. Tak, vypadá to, že etapu vyhraje Alejandro Valverde, nebo to bude Dan Martin, ale vypadá to, že Valverde tam má od kousíček. Ano, on má otěsněj kousek. Byl rychlejší. Čtvrtý Landák, je tam Valgren, je tam Power, Dillier, Woods a desátý De Plus. No ale vypadá to, že Viviane dojíždí v té samé skupině. No, tady Van Aert. Tak uvidíme, jak nám to celkově dopadne. And here are the key moments of the race. Tak pojďme na pódium. Tak Valverde, jasně, tohle víme. No a Alejandro Valverde celkově vyhraje. A my jsme se do desítky neprobojovali. To je škoda, Viviane klesl na páté místo. Impy tam teda zůstal a žádný dres není náš, ale tak hold, že už je to spackaný, tenhle závod jsme věděli už asi o té třetí etapy. Nebo možná už o druhý, nebo v který jsme ztratili tu 3/4 minutku.
nebo kolik to teď přesně bylo. No a já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte mi like, můžete tam napsat jakýkoliv komentář, na který vám odpovím. Když vám na něj neodpovím přímo v komentáři, tak se nemusíte bát, ale čtu si všechny komentáře. No a u dalšího videa se s vámi zase uvidím, tady zatím se mějte a čau.